Ahoj, já jsem Jindra a pokud mi věnujete pár minut svýho času, ukážu vám, proč je fakt dobrý nápad jít studovat na Unicorn Vysokou školu. A není to jen proto, že je hned za školou tenhle nádherný park. OK, vy co tušíte, jak to kolem školy vypadá, se teď asi smějete, protože zepředu to tak růžový není. Ale můžu vám slíbit, že než dostudujete, bude to krásný i tady. Ale pojďte dovnitř, tam je to super už teď. Do školy můžete přes den přijít kdykoliv. Je tu spousta místa pro samostudium, práci na společných projektech, nebo třeba i na pauzu na kafe. Tady zrovna probíhá přednáška o základech podnikání. A teď to teprve začne být zajímavý. Studovat můžete prezenčně přímo ve škole. Ahoj. A nebo online z pohodlí domova. Co z pohodlí domova? Studovat můžete třeba z parku. Nebo třeba z práce. Nebo klidně z dovolený. Ano, Petře, tam můžete studovat taky. V průběhu studia můžete jednotlivé formy měnit nebo kombinovat. Takže když budete chtít třeba žít půl roku na Bali, stačí přejít na online studium a koupit letenku. Počkej, a na tohle dělat prostřih nebudem, jo? Stop! Dejte tam tu studentku! Mimochodem, využít můžete taky program Work and Study. Získáte tak práci ve společnosti Unicorn a k tomu i stipendium. Skloubit práci a studium už nemůže být jednodušší. A co všechno můžete na Unicornu vlastně studovat? V rámci bakalářských studijních programů si můžete zvolit buď softwarový vývoj, nebo business management. V navazujících programech potom softwarové inženýrství nebo aplikovanou ekonomii. V rámci studií se můžete ale vzdělávat i mimo svůj obor, a to například na konferenci Unicorn University Open nebo na workshopech. A teď se leknete. A pokud chcete něco opravdu extra, můžete si udělat pilotní průkaz na vrtulník. Kromě Unicornu spolupracuje naše vysoká škola i s dalšími velkými hráči. Praxi tak můžete získat třeba v Microsoftu, CERNu, SAPu, Škodovce nebo v komerční bance. Naučíte se pracovat s JavaScriptem, Pythonem, Reactem, Figmou, Node.js, MongoDB a s umělou inteligencí. Základním stavebním kamenem studia je i moderní softwarová architektura firmy Unicorn. Studium na IT škole ale nemusí být zdaleka jenom o programování. Můžete se také naučit, jak řídit projekty, finance nebo třeba marketing. Jako vážně? A to jste věděli, že máme jedno z nejvyšších uplatnění studentů v republice? Tak co? Přesvědčil jsem vás a chcete vědět, jak se přihlásit? Na Unicornu stačí podat přihlášku, následovat bude krátký online přijímací pohovor a když projdete, jste naši. Nebudeme testovat vaše znalosti. Ty vás naučíme. Zajímá nás vaše osobnost a motivace ke studiu. Tak na co ještě čekáte? Radši tu přihlášku podejte hned, ať na to nezapomenete. Tak co, tak dobrý, ne? Přihlášku už nám fakt podá. To je snad ještě lepší, než být herec, co?